který se protahuje a zahřívá. Přidejte si tam něco svýho, uberte si tam něco, co nepotřebujete, potřebujete všech, jakoby každou partii, ale někdo je náchylnější víc levy, mám radši potřebuji zadek a předky stavu. Tak tomu přidejte. A každý víte, co vás tahá, tak přidejte tomu, co vás tahá. Jako ty cviky na protahování si můžete najít na YouTube. Musíte si to jakoby postupně upravit podle sebe. Nikdo vám nemůže říct, jak to máte dělat, je to správně 100%. Každý to musíte si to upravit podle sebe, tak na bariéře, každý má jinou. Troják běhá každý úplně jinak. Takže tam má to svoje nějaký něco jiného. Nikde není prostě daný mustr, jak to musíte dělat. Přesně neznamená, tady, že ten, když to běhá takhle, běhá 15, takže vy to takhle budete běhat taky. Mám do krásce, to já. Rozdělovat. To neznáte tady. Tady se říká rozdělovat. Já už to znám. Tady se říká, že jdem jet pěba. Jo, fakt v tom nehledejte nic, že to všechno musí takhle prostě dejít. Najděte si v tom to svoje. Upravte si to podle sebe, tak jak to vyhovuje vám. Není daný žádný muster, jak to musí dejít. Někdo protáhne nohy a pak... Tohle se nekupujte, jsou fakt na hodně. Dneska jsme zjistili, že jsou v náhodě. Dobili pecky jako na RVčko, jsou parádi. To jsou taky krosový, to jsou stejné jdu. Jo, prostě ho vidíte, ale tady je vlastnáš pesant, prostě nemohli. Jde o to, že prostě ten záběr z těch vlastně, kdy není tam další někej, ten tak tady někej, a ta tvrdá, ten tvrdý plas, já si to kružil. Když bylo kruži prostě oba dvě, tak se zase tady prostě a hlavně všichni vidíme, jak to dopadá, když máte měkký krk. Jo, a hlavně tady, jo, vidíte, Žižák dneska vyrval celý ten normální rezávě. Má sílu jak bejk, zabene a všechno. Ne, si krk, tak nevěděl, co nevěděl, až těch hlomených z plastu. Ne, v tím plastu mám to rovné. Pak jsem záviděl. V tím zalitý, to prostě nevěděl. Jo, nemá šanci. Jo, je takový něco mezi, ale. Co to je jako patku, to je kruženský. Jo, to je kruženský. Ale to je nějak záv už se dovolujeme. Takže tohle prostě ideální začátek. Krosový to samý, někdy ty krosový prostředí zahledovství musíme. To je to XCčka už úplně tohle. Jo, to je jako jiná. Další věci. Dretry, půl čísla. Když máte na noze, to, že budete cítit palec úplně na konci, je správně. Trenky nejsou dělaný, aby to bylo pohodlný, jo. Prostě to, že máte sedět na noze a cítíte se v tom dobře, většinou jako je špatně. Jo, prostě, já nevím, já to prostě vydržím. Pět minut. Došel jsem tu dopoled bez váma tam vej, a volí mě z toho doma prostě strašně, jo. Nebo to, aby fakt cítím tady palec, dál to už nebude, je to ideálně, jo. Nejde to, aby se hodně napohodli, že třeba máte kůži stále větší. Takhle převájím se z ní, tak se podívám do směru běhu a odrazím se tou rukou, takže
takhle, jo, dopadnu tak, abych nohy měl do směru běhu, jo, žádný, že dopadnu takhle, nebo si dopadnu takhle z boku, ale tím, jak já budu ležet nahoře, jo, se tam položím, položím tu ruku na tu bariéru a podívám se na směr, kam chci běžet, odrazím se z toho, tak to automaticky to tělo tam půjde, jo, tak pojďte, zkuste si vyjít nahoru, položit se na tu bariéru a odrazit se tak, jak se vám říká, jo. Ne, že si ho vyhrneš, jo? Stalo se mi zrovna v budově, takže mě tam na startu se dostal čočku na tohle. Jo? Takže já za mě nohy ruka hladí jemným rozdimetrem teda. Takže slunko, tím černý, tak chci trátat. Jo? Takže to pravda. Jo, jo, já to je. Jo, další, Petri, tak. Já vás tak. Tak ono, to je ideální, když se chcete převlíkat, ale jestli si dá boty. Ten zip prostě na těch elastiákách je fakt jako docela dobrá věc. Může stávět. Aha, když je vidru. Já se zní, že to je jo, přesně tak. Ty tady by měli... levou nohu, nebo tu poslední dáš semka. A hlavně ruku před sebou a trošku do předklonu, jo? Trošku na té jedné noze. Pojď. Tak, aby tě to... Lepší. Jo, ale neklikaj si k tomu tak. Musíš to udržet na té jedné noze. Jo? Na té jedné noze. Je to udělal krok navíc zase. Je to klasická stikolora, vidí prodává to finger, jo, to klasická stikolora, vidí prodává to finger, já myslím, kolik to je, 2 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000, 3 000,
No, takže já si myslím, že 3000 s tím, že to prostě dostanete neopilovaný gumičky, nespilovaný hranky, zuby, jo, dostanete, tak jak oni to vyrobil, tak to prostě dostanete, jo. Je to vlastně jenom přidělaný, takhle to dostanete, jak to vidíte, tak to dostanete, jo, prostě. Takže vy prostě musíte, první co je, takže v první řadě, co je důležitý, je při tomhle, jo, důležitý je strhnout té výhrany, co jsou, jo, tady té důmce, tady na všech, tady víte, že prostě normálně by to byla ostrá hrada, jo, tady to normálně je to všechno zaoblený, už je buď tomu, aby to šlo krásně zapojit prostě do sebe. Potom se další věc je, tady zlehka pilujou zuby takové špičky, jo. Zlehka. Ale jenom z té vnější strany. Jo, z té vnější. Prosím vás, nedělejte. Jenom tady z téhle strany, tak.
Jo? Ale nezmenšovat ten, zub, jenom prostě mu tu hranu taky se nazvít. No, aby to vás vypilovalo se tak já to si myslím, že se světí, jak se vám to rozprojovat, aniž byste šáhli na to vyčovat. Kdyby se tam dali kolik uchyčky a měli byste moc vypilovat něco přece nic, tak prostě se nám měli se to rozprojovat a nefakt to všechny těžko já mám vypočtu. Takže já mám určitě vypilování, když jsou opatrně a jenom z té nižší strany a jenom prostě zlehka ty hrany, že trošku zagulat. Hradecká. Jo? Ano, jsem se všechny koncovky, jo, tadyhle způsobem. Jo? Všechny ty hrany, že jste jenom na každé koncovce. Jo, já vám pošlu kam rodinu, byste viděli, jak to zhruba to podle mě šáhlo. Budeme muset furt dál, tak jak prostě je ta stovka, že jo? My jsme se nechci prostě spát abeceda, cvičení, že jsme prostě potom z bloku, pak se šli bariéra, kladina, nic na ní hají, jo? Tak jak to bylo, tak se šlo, ale pokud vy nedojdete a neřeknete, že chcete, nejde mi kladní hají, tak prostě my nevíme, jo, jestli se vás tady probí, dělali jsme se na každý odvář, ale prostě my vám řekneme, kde bylo svoje, jak by to mělo být podle nás, jo, když to prostě neděláte tak, jak je to podle tak, jak si my myslíme, že by to mělo být asi správně. A děláte to špatně, tak nám to znovu, když nemá třeba prostě nevědět, protože to je super, když se to natočení a vidíte, děláte ty chyby. Tak ono pak ten člověk se trošku zamyslí a trošku nad tím zase přemýšlet. Jo. Ale pokud vy nedojdete za náma a neřeknete, tady jeden styl třeba nabrý, jo, třeba Rusák nevím, nesedí, nemůžeme si zkašku, jo, ale my nevíme, jestli vám to sedí, nebo ne, jo. My vás tady v týmu se snaží naučit to nejdůležší, co si myslíme my, co je pro to začátek úplně optimální, jo. Jo, třeba, když to tady jsou cítící, tak prostě třeba ty Rusáky města vlastně těžko tu bariéru to skládá, tak my třeba už na to, co jsem musel, to třeba podělat na skačku, jo. Ale my prostě nevíme, my to nezjistíme z toho, jak vy stojíte kolem nás, jak se na nás tváříme, tak prostě nezjistíme, co, jestli vám ten styl sedí nebo ne. Jo, vy musíte komunikovat, když něco chcete. Jo, a jako trenéři vám, pohlásil jsem si tady taky, já jsem tady toho nebyl, ale myslím si, že vám říkali to stejně, co já teďka. Jinak za mě si myslím, že soustředění asi super, začas nám vyšlo úplně optimálně, jestli to líp. Asi by to ani být nemohlo. Víkend je hrozně krátká doba na to, aby jsme se vy naučili zlepšili v tom, prostě co jste špatní, nebo když začínáte, aby jsme vám poslali to, co nejvíc toho, co jsme chtěli. Ale někde se začít musí, jo? Proto této soustředění prostě bylo, aby prostě ty začátky jste aspoň někde získali. Jo? Třeba, jak jsme se bavili o té úpravě hranic, a neví vůbec, kdy ty hnici se jedná, nebo neví prostě, jak skvělovat hnuky. Proto tady ty soustředění jsou a rád bych, kdyby asi bylo asi tady příští rok, tak určitě by to bylo super, třeba i ve větším počtu, ale myslím si, že to bylo vlastně optimální pro to víc, aby jsme vám předali toho co nejvíc. Jo, na trenéru bylo taky dost, vás bylo méně, ale o to jsme se vám mohli víc věnovat, individuálně, ale když vy nedojdete, neřeknete nám, tak prostě nevíme, že jo, my prostě nemůžeme. Jo, my se na vás podíváme, že to nevám se špatně, ale prostě my to nezjistíme z toho, jak my se v tom cítíme, jak váš názor nás zajímá hlavně. Jo, to jde o to, že prostě, nevím, to je asi takhle nic. Jo, to je hlavně to komunikovat, jít si za tím, co chcete, jo. Prostě dělat to radši pomalu, dělat to správně, než prostě to rychle jako mázen prostě a přískat to tam prostě něco za toho bariéru, ale prostě neposouvat se dál, nebo to pevně způsobí prostě zlepšovat, posouvat se někdo dál, nebo to je aspoň moje taková provize, ne, tak je to teda u vás asi, ale předpokládám, že to asi úplně to stejný, jo.
Jo, dali jste sem kávu, jste se něco naučili a abyste prostě dělali to příště určitě dobře. Asi můžete, že jo. Nějak, za mě je to vlastně všechno. Já jsem rád, že jste se z toho zločinu zúčastnili. Jinak, mám tady pro vás takovou menší větší prvnost. Jo. Nikdo si chtěl asi to zločení ukončí. Jo, myslím si, že by to stálo za to. Jo. A jinak asi díky a...